Česká Třebová byla díky své poloze ideálním místem pro vznik kontejnerového překladiště. To je zde v provozu více jak 10 let. Tady máme tu možnost rychle odebrat kontejnery z přístavů, ať už ze severoněmeckých, nebo i polských, nebo i z Rotterdamu. Zboží dovezeno z přístavu končí v tomto logistickém centru, kde je potom zboží přeloženo na ty konkrétní vlaky, které jedou do těch posledních destinací a vlastně ta funkce hub terminálu je, přijedu, rozstřídím a pokračuju dál tam, kam to patří. Společnost má v plánu překladiště rozšířit o nevyužitou část železničního nádraží Střed. Rozšíření překladiště hlavně znamená další příležitost minimálně pro nějakou pracovní sílu v místě. Otevření modulu 2 nedojde v žádném případě k navýšení silniční dopravy v České Třebové. Také Správa železnic vítá aktivity, které přenesou více zboží ze silnic na železnici. V tomto případě se jedná o vlaky mezinárodní kombinované dopravy, což je segment dopravy, který aktuální legislativa preferuje. Proto není na místě obava, že by i přes stávající vysoké vytížení drah směřujících do České Třebové mohlo dojít k nepřidělení kapacity pro nové vlaky z kontejnery. Jsme neustále ujišťováni, že ten základní a primární proces rozšíření znamená kolej, to znamená překládání bude z vlaku na vlak. Nově by vagóny neměly být posunovány. Budeme přesouvat zboží v kontejnerech těmito portálovými jeřáby mezi stojícími vagóny a stojícími vlaky. Takže funkce Třebový bude dál, akorát bude v tomto modernějším trendu. Firma má aktuálně podanou žádost o stavební povolení. Dokončili jsme přípravu projektu, takže když to dobře dopadne, tak bychom mohli začít někdy 2025 stavět. Hotovo by mohlo být v roce 2026.